Ahoj. Takže, jak jsem slíbila, jsem tady s finálovým videjkem z MJ Top Model. A pokud jsem vám říkala, že semifinále byla pecka, tak finálové soustředění to byla teprve jízda. A to doslova. Celé soustředění trvalo 7 dní, a popravdě jsem si připadala trošku jako malá holka někde na nějakém příměstském táboře nebo na školním výletě, což pro mě byl úplně skvělý pocit, který jsem nezažila doslova 10 let, takže jsem si to neskutečně, ale neskutečně užila. Celé soustředění se skládalo celkem z 2 částí, by se dalo říct. A to ta jedna byla v Praze a druhá taky vlastně v Praze. Ačkoliv původně měla být v Miláně. Nicméně, jelikož se Boeingu porouchala kolečka a rozbil v Bergámu na letišti 400 metrů dráhy, tak jsme ho do Milána neodletěli a MJ Top Model je skvělá soutěž, tak vymysleli náhradní plán právě v Praze, který byl parádní a o kterém vám budu určitě povídat. Ale začněme pomalu, pěkně od začátku. První den v podstatě byl ve znamení natáčení a focení. Natáčení a hlavně focení a natáčení nějakých věcí, to bylo celkově součástí celého jakoby soustředění už od semifinálových kol MJ Top Model, ale první den v rámci tady tohoto soustředění to byla opravdu pecka. Všecko to začalo prakticky u make-up artistky, kam jsme se došli, aby jsme byli krásné a hezké. To jsem si doslova neskutečně užila. Já celkově miluju, prostě to klidně mě může někdo líčit 2-3 hodiny, já si to prostě užívám, jak se stávám hezkou holčičkou, takže to pro mě je úplně chill. A poté, když jsme odcházeli od make-up artistů, tak jsme šli do Taylor Cox, kde jsme natáčeli právě klip pro Taylor Cox. To jsem si strašně moc užila, protože mi to natáčení připomínalo právě to, jak dělám někdy podcasty anebo moderuju nějakou konferenci a celkově hrozně ráda mluvím, mě to baví mluvit a já myslím, že mě to i snad docela šlo, protože jsem i byla pochválena, takže to bylo super. Přímo z Taylor Cox jsme pak zamířili do haly 11, kde začalo natáčení a focení oficiálních klipů pro MJ Top Model. Ono to nebylo jak takové třeba TFPčko, kde jste zvyklí, že třeba máte 2-3 hodiny na focení, je to jenom pro vás, ne. My jsme měli nějaký časový interval, dokdy se muselo všechno nafotit, natočit, bylo tam 11 holek, takže každá holka to musela zvládnout poměrně rychle, je tam určitý pres, jak časový, tak prostě psychický, ale z nějakého důvodu já jsem zjistila, že mě tady tento pres až tak moc nevadí a naopak já si to docela užívám a v podstatě nemám hlad a cítím se plná energie a pak prostě až potom třeba celém dni to na mě dojde a jsou taková vychvístlá, ale hrozně si to užívám, takže ono to focení i to natáčení těch klipů bylo náročný, ale bylo to zároveň neskutečně skvělý. My jsme končili někdy kolem 8 hodiny večer a já jsem pak ještě musela natočit svůj medailonek na Miss Transstar International. Na ten jsem taky měla zhruba 20 minut a mělo to být asi jako 5-minutové povídání, takže jsem ho dělala asi na 3x, jak už jsem byla taková unavená. Ale nakonec jsem to zvládla a někdy po 8 večer jsem teprve jela domů, fakt domů jsem se dostala asi v 10. Druhý den bych nazvala nějaký jako poučení. Já jsem vstávala už hodně brzo ráno, protože jsme v 8 měli být na letišti, protože jsme měli odlítat do toho Milána. Jak už jsem zmínila, my jsme do Milána neodletěli, protože prostě Boeing rozbil dráhu v Miláně, v Bergamu na letišti, ale to jsme se náš let měl být 10 hodin dopoledne, a první byl posunutý, nikdo nevěděl proč, takže jsme tam čekali a vlastně až kolem 1 odpoledne jsme se dozvěděli, že to je díky té rozbité dráze a že lety budou přesunuté na večer. A ten den už jsme měli v Miláně naplánované closed door interview, takže to closed door interview se přesunulo do Prahy, do Holiday Innu hotelu, který je přímo na letišti. A closed door interview mezi náma je součástí většinou každý beauty soutěže. Je to interview, ve kterém se v podstatě čeká, že se víc dozvíte o těch kandidátech. Jsou tam otázky na tělo, jsou tam různé obecné otázky, které vás nějak zkouší.
A já musím říct, ačkoliv jsem v životě absolvovala několik pracovních pohovorů, několik státnic, různých přijímaček a podobně, toto byl jeden z nejtěžších pohovorů, který jsem absolvovala. Nevím, čím to bylo, jestli tím, jak moc mě na to soutěž záleží, nebo tím, že jsem byla nervózní, anebo tím, jak už jsem byla unavená, protože popravdě já jsem na to closed door interview šla kolem 6. večer. Ale když jsem vyšla z těch dveří toho closed door interview, tak jsem měla pocit, jako by mě prostě to půl hodinu, co jsem tam byla, vypl totálně mozek. A nevím, čím to v podstatě bylo, ale měla jsem fakt pocit, že jsem na ty otázky neodpovídala tak dobře, jak bych chtěla, že jsem nebyla tak bystrá, jak jsem zvyklá, že jsem bystrá. A v podstatě, i když mluvit umím, si myslím, tak v ten okamžik jsem z toho neměla prostě ten nejlepší pocit. Zároveň jsem si během toho closed door interview, protože jsou to otázky na tělo, vzpomněla na některé věci, třeba z minulosti a podobně, tak všechny ty vstupy, které do mě byly naráz, ať už únava, to, že jsem to pokazila, anebo ty emoce z toho, když jsem si na něco vzpomněla, způsobily to, že jsem fakt naráz měla takový emotivní koktejl v sobě. A necítila jsem se úplně nejlíp. Už v tu chvilku a zároveň i několik dní potom jsem hodně přemýšlela. Přemýšlela jsem nad těma otázkama, přemýšlela jsem nad sebou, nad svou hodnotou, nad tím, co chci a podobně. A zpětně musím říct, že ačkoliv jsem třeba to closed door interview neudělala tak, jak jsem chtěla, tak právě to přemýšlení, zamýšlení se nad sebou vedlo k tomu, že jsem si toho uvědomila strašně moc o sobě, uvědomila jsem si vlastní hodnotu, uvědomila jsem si, co chci, co nechci a celkově mě to strašně moc dalo, takže jsem ve finále šťastná z toho, jak to dopadlo. Výsledkem toho zamyšlení je konec konců i projekt, který s MJ Top Model na podporu trans připravujeme a myslím si, že to bude mít do budoucna rozhodně dobrý výsledek. Zároveň jsem se naučila prakticky rozpoznat takový ten okamžik, kdybych se měla zastavit, zamyslet se a pak pomalu pokračovat. Což si myslím, že se mě bude hodit nejenom v dalších closed door interview, ale zejména ve všech dalších rozhovorech, které mě v životě čekají a které budu absolvovat. Pak večer my jsme měli ještě letět, ještě se byla furt úvaha, že poletíme. Nakonec se neletělo, nicméně ještě když jsme čekali na letišti, tak pozitivní věc je, já jsem se tam konečně zahrála na venkovní klavír a uvědomila jsem si, že chci zpátky doma piano, takže si hned jak pojedu za mamčou, tak si přivezu domů piano a začnu trénovat. A poslední věc. My jsme měli takovou challenge, že poletíme jenom s taškou. Já jsem si myslela, že to není možné. Pro mě prostě bylo nejmenší možné zavazadlo příruční kufr. No ale tím, jak jsme letěli, tak jsem si uvědomila, že pouze s tou taškou se dá letět. A vlastně jsem díky tomu daleko mobilnější, daleko efektivnější a vlastně je to reálné. Což je strašně super a z čeho mám obrovskou radost. Takže jo, můžete letět, když letíte jen na chvilku, jen s malou taštičkou. Třetí den zima, nevadí. No ono, jak už jsem říkala, jakož se večer rozhodlo, že do Milána nepoletíme, protože bychom se už nestihli ubytovat a nic bychom nestíhali, tak jsem vymyslel náhradní plán v Praze, konkrétně na Pražském hradě. A přece není tak trošku podobná jako Pražský hrad a Miláno? Trošičku aspoň. Takže to bylo super. Dokonce bylo podobný i počasí, jo? Ono jinak řečeno, jak v Miláně, tak v Praze. Bylo v ten den hnusně, poprchalo a byla strašná kosa. Takže co si budeme povídat? Bylo to naprosto ideální a peckoidní počasí na to, abyste natáčeli klip v letních outfitech. Ano, my jsme totiž ten den měli točit klip pro MJ Song od Kiki. Tady máte ukázku. V podstatě byla fakt strašná kosa a po fyzické stránce to byla opravdu challenge, si myslím, pro každou z nás holek, protože podat takový ten maximální výkon, abyste zvládli třeba se jako udělat to, co po vás chtějí a teď u toho vám je zima a teď to nedávat najevo, taky to patří to rozhodně k práci modelky. A já nevím, je to zvláštní, mě na jednu stranu mě to strašně vadilo, ale prostě naraz v rámci toho soustředění, v rámci té práce mě to nevadilo vůbec.
prostě dělala jsem, co mě dělala šťastnou a zároveň jsme u toho měli i focení ještě s Haničkou a to jsem si taky strašně užila, protože u posledního semifinálového focení jsem nebyla úplně jako cool, nebyla jsem moc dobrá a byla jsem z toho trošku splesla a tak jsem se teďka snažila být taková uvolněnější, lepší a myslím, že se to povadařilo, já jsem z toho teda alespoň měla dobrý pocit. A to, že život modelky není jednotvárný, potvrzuje pak ve finále i další část programu, když my jsme skončili točit někdy kolem 16. odpoledne a ve 20. jsme měli být ready, hezky upravené, ve večerních šatech, na večeři v Next Door Imperial s Taylor Cox. Já nevím moc, co k té večeři říct. Ne, že by to bylo špatný, bylo to úplně super, ale prostě já vám nedokážu popsat chutě. A bylo to úplně delikatesní, úžasné a byla to krásná tečka za fyzicky poměrně náročným dnem. Čtvrtý den bych nazvala tak jako také tvořeníčko tvoření. My jsme měli v Miláně tvořit jakoby obrazy ze sádry a nakonec jsme je tvořili v Taylor Cox za doprovodu Vivaldiho Four Seasons. Doufám, že se nepletu. A měli jsme vytvořit něco, co nám bude připomínat celou cestu s MJ. Mě vždycky říkali, že prostě jsem nešiká, že neumím tvořit věci, že se kopí to, takže já jsem nikdy nic ani nedělala. A byla jsem z toho taková vystrsla, jak to půjde. Ale musím uznat, že my jsme tvořili zvyky a strašně jsem si to užila. Vlastně věděla jsem, že mám jenom vytvořit to, co mě napadne, nemusela jsem nad tím přemýšlet, i když to já teda úplně nedovedu, já vždycky nad něčím aspoň trošku přemýšlím. No a výsledek je tady, prosím, tady toto dílo, jo? Ono je to divoká rostlina, která vyrůstá z ohně, kdyby někdo nepoznal. A je to taková moje cesta soutěží, že byla jsem taková jako ne úplně v pohodě a fit na začátku a v průběhu té soutěže jsem právě si myslím jako hodně rozkvétala, ať psychicky, fyzicky a dostala jsem se do takového toho klidu a takového pokoje sama se sebou. A myslím si, že vždycky, když se na to já kouknu, tak mě to prostě připomene tuto soutěž, takže já si myslím, že jsem si to splnila to zadání, i když to ani nešlo o to, kdo si to splní, ale mám z toho obrázku radost a mám ho na místě, kde na něho vždycky vidím. Další část, jak jsem říkala, byla angličtina a jak jsem říkala u toho prvního už Closed Door interview, že jsem si uvědomila některé věci, tak teď už jsem se u tohoto interview skutečně snažila mluvit pomalej, s větší rozvahou. Když jsem nevěděla, tak jsem zastavila, abych třeba méně plácala a hlavně já mám pocit, že když mluvím anglicky, tak je to pro mě jednodušší a to z jednoho důvodu. Já jsem v určitým období životní byla v Americe, pak jsem byla na Erasmu a naučila jsem se z části přemýšlet v té angličtině. A když mluvím česky, tak se snažím furt přemýšlet nad konotacemi, nad tím, jak budou ta slova navazovat, nad přesným významem každého slova. Ale v angličtině přemýšlím nad obsahem jako celkem a snažím se vyjádřit jenom ten obsah a díky tomu se mně kolikrát stane, že neřeším ta jednotlivá slova a míň se jakoby zaseknu, míň řeším detaily a mám pocit, že dokážu líp vyjádřit tu myšlenku. Takže já si myslím, že ačkoliv z toho prvního Closed Door interview jsem neměla dobrý pocit, tak tady z tohoto druhého, které bylo sice simulovaný a mělo to být spíše příprava na světovou soutěž, protože vítězka MJ Top Model pojede na světovou soutěž, jsem to Closed Door interview dala a ačkoliv já jsem moc nechválil, tak si myslím, že jsem fakt byla dobrá. Pátý a sedmý den bylo prakticky fitko pro modelky. Co to znamená? No, byli jsme v tanečním sále, kde jsme trénovali choreografii, catwalk, posing. Ta hlavně choreografii a catwalk. To jako několik hodin v kuse, na podpatkách, což je trošku absurdní, když si vezmete, jak jsem říkal už v předchozím videu. Poprvé jsem měla podpatky v dubnu, to pro mě byla challenge naučit chodit, ale teďka už mě v nich vůbec nevadí chodit. V podstatě to mám jako druhý papučky. Já vám k tomu nemůžu moc říct, protože nemůžu říct, jakou hudbu máme, nemůžu ukazovat tu choreošku, ale byla to v podstatě paráda. My jsme pak tam ještě Janičce předávali kytičku za to všecko, co pro nás, pro holky vlastně s MJ udělala. A hrozně jsme si to užili, si myslím, jako holky. Byla to fakt skvělé, bylo to prostě skvělý. A poslední den, šestý den, veletrh for beauty. Jsem nebo nejsem modelka?
To je taková ta otázka, kterou jsem se snažila si vždycky položit a nad kterou během soutěže jakoby přemýšlím. Protože já si říkám, že abych byla modelka, tak bych měla hlavně chodit přehlídky a fotit. Co se focení týče, opravdu jsme hodně fotili v rámci soutěže, ale přehlídek jsme ještě tolik neměli. For Beauty právě veletrh, který se konal v PVA Expo Letňanech v Praze, tak tam jsem měla svou první velkou přehlídku pro Hanel v rámci show Káji Pavlíčka. V podstatě jsem si to neskutečně užila a hlavně si myslím, že tím, že už za sebou mám aspoň jednu první přehlídku velkou, tak je to takový ten první klíček k tomu, že jsem modelka. Že už můžu říct, že jo, šla jsem nějakou větší přehlídku před více lidma a mám už nějaké zkušenosti jakoby z profesionální přehlídky. A za to jsem neskutečně vděčná. Ono zároveň i v rámci té mý cesty si troufnu říct, že to je takový ten milník pro mě, kdy si řeknu, jo, už si něco dokázala, už si něco zvládla. A na to jsem neskutečně hrdá, ale na druhou stranu si myslím, že to rozhodně není jakoby konec té cesty. Ale naopak, je to začátek. Já doufám, že se budu posouvat dál, budu lepší, budu získávat zkušenosti a dostanu se v modelingu co nejdál. Zároveň, že ta moje cesta dokáže pomoct ostatním, kteří třeba neměli takové štěstí jako já v tom smyslu, že třeba potkali ty lidi, co já jsem potkala, protože opravdu, kdybych se nedostala k MJ Top Model a Janči Marvanový, tak asi tady nesedím a nemluvím o tom, protože bych se k tomu modelingu nedostala. Já jsem za to neskutečně vděčná, chtěla bych to zprostředkovat i ostatním a budu na tom pracovat v následujících letech. A doufám, že budete sledovat mou cestu a budu se snažit už tady být častějíc. Takže mějte se krásně a ahoj!